Bych měl schrnout na jedním slovem, hádám, že bych musel říct zvláštní, ale to nutně neznamená nic špatného. Takže po Bohemian Rhapsody si režisér Dexter Fletcher, který jenom teda dokončoval nějaký práce na Bohemian Rhapsody, vzal do ruky další tady hudební, drama, životopisný, whatever, film. Tentokrát Rocketmana, což, jak hádám víte, je film o Eltnu Johnovi, který ho hraje Taron Egerton, který ho můžete znát z Kingsmana, kde byl opravdu dobrý, ale fakt mi nepřišlo, že by tam nějak extrémně připomínal Eltna Johna. A odvádí opravdu úžasnou práci. Je dobře nalíčený, namaskovaný, ale i opravdu pochytil nějaký drobný maníry, který Elton John má, a všechny tyhle ty věci. Čili za to palec nahoru tady nejspíš padne nějaká nominace na Oscara nebo něco podobného. A Taron dokonce naspíval snad všechny písničky, které v tomhle tom filmu jsou, nebo naspíval prostě spoustu písniček Eltona Johna. Nejsem si přesně jistý, jakým způsobem v tomhle tom filmu. Prostě Chtěl použít ten zvuk, nicméně většina, no, drtivá většina zpěvu podle mě byla fakt dobrá. Mám pocit, že se tam našlo rozhodně pár míst, kde to tak trošku pokulhávalo. Nicméně, já nejsem člověk, co by měl nějak extrémně úžasný hudební sluch, čili nevím, možná, že lidi, kteří mají takovýhle sluch, tak budou tak trošku trpět v některých fázích, ale myslím, že opravdu většinu času je to velice dobrý. OK, jinak tenhle ten film bere v zásadě takovej první fázi života Eltona Johna, Vlastně do té doby, než se šel léčit kvůli závislosti na drogách, alkoholu a všech těchhle těch věcech, čili vlastně od malička až po té doby, co skončil v léčebně. Tu máme tadyhle tu sekci jeho života zkrátka. Což je docela asi ta nejzajímavější část, no rozhodně pro mě to byla ta část, o který bych chtěl vidět film. Já, abych tak nějak vás upozornil, nejsem nějak obří fanoušek Eltna Johna, ne, že by mě jeho písničky připadaly úplně špatný, ale prostě jde tak nějak Trošku mimo mě a mám pocit, že kvůli tomu jde tak trošku mimo mě i tenhle ten film, protože jsou tu udělané určitý rozhodnutí, který nejspíš symbolizují to, jaký Elton tak nějak v duši je. Například v jednu chvíli prostě stojí na pódiu a doslova mu začnou, když zpívá Rocketmana konkrétně, tak mu začnou prostě šlehat jakoby plameny z bot a vyletí nahoru a takhle. A je to spousta takovýchhle prostě muzikálových v zásadě čísel, kde jsou využity nějaký zvláštní efekty a tak podobně. Koukněte se na trailer, kde taky už vlastně je něco podobného vidět. A tyhle z ty věci pro mě osobně byly opravdu místy na hranici trapnosti, místy za ní, a místy byly opravdu dobrý, Rozhodně nemůžu říct, že by to všechno podle mě bylo jako špatný. A je, je pravda, že rozhodně tam z těch věcí v tom dvouhodinovém filmu, jako je jich tam docela dost, ale není jich úplně tak extrémní množství. V některých případech mi přišlo, že to opravdu docela zničilo emoce, který ten film ve mě osobně vybudoval. A já tady zase prostě musím dát příklad. V jednu chvíli se Elton tak trošku pohádá se svojí mámou a je to fakt docela smutná, dojemná scéna. A následně začnou ty lidi v restauraci, kde tahle stahátka proběhne, zpívat něco jako, o, to je tak smutné. A sorry, ale v tu chvíli prostě Nejdřív jsem měl skoro až slzy na krajičku a pak jsem v zásadě vybouchnul smíchy, protože mi to přišlo úplně jako absurdní něco takového. Čili na mě osobně tyhle ty muzikálové věci neměly úplně asi ten správný efekt, hádám. Nicméně v traileru je napsaný, že film je založený na skutečné fantazii, čili evidentně to nemá být přímo nějaký objektivní rádoby dokument, nebo takhle, nemá to úplně znázorňovat ten reálný život Eltona Johna, ale má to spíš znázorňovat to, jak se cítil a tak dál. A když si vezmu, když vezmu prostě v úvahu, že Elton je takový dost extravagantní, zvláštní člověk, tak si myslím, že dává prostě smysl, že ten film vypadá tak, jak vypadá a mám pocit, že všichni fanoušci Eltona Johna s ním budou na výsost spokojení. Co se týká lidí, kteří jsou jako já a prostě nejsou tak úplně na jedné vlně tady s panem Eltonem, tak ty nejspíš budou z tohohle z toho tak trochu zmatený a některé volby, které byly učiněny tady při tom natáčení, budou připadat tak trochu absurdní a podivný. Nicméně i tak díky skvělým hereckým výkonům dobrý hudbě minimálně, skoro až skvělý hudbě a samozřejmě tomu, že je to celý pěkně natočený a má to pár efektů, ale když už tam nějaký jsou, jak jsou prostě solidní, tak si myslím, že i tak ten film se jako zaslouží do pečit kvality. Pro mě osobně je to relativně s odřenýma ušima, pro mě je takových jako rizích 70%, ale pokud jste fandové Eltna Johna, tak věřím, že na tenhle film nutně musíte jít do kina, pokud nejste, jak si myslím, že vám bude stačit se na to kouknout, až to někdy budou dávat v televizi, nebo si to půjčit na dívku, nebo něco podobného. Ale rozhodně mám pocit, že tenhle ten film, stejně jako Bohemian Rhapsody, má cenu vidět. I když třeba nejste úplně největší fandové. OK, a to je bylo, hádám, všechno k téhle recenzi. Díky moc mým MVP patronům i vám ostatním za sledování. A samozřejmě můžete dát like, můžete dát dislike, můžete napsat komentář, můžete hodit odběr nebo něco podobného. Mějte se! A někdy příště.